Kapitola 8, strana 1, cvičení 3. Přečteme si zadání. Prohlížej, nakresli, spočítej a napiš. Tak, budeme si prohlížet tento zimní obrázek z lesa a budeme hledat kruhy, čtverce, obdelníky a trojuhelníky. Tak, kruhy označíme červeně, vezmu si červenou pastelku a jdu na to. Tak, co je kruh? Kruh, aha, tady, vidím, Táček, hlava, jeden kruh. V krmítku, tady to drobení zrní je v kruhu. Další hlavička, ještě hlavička, a teďka jablíčko, kruh, ještě jedno jablíčko, ještě tady jsou nějaké kruhy. A tady na krmítku. Díra a bydélko. Tak, snad je to všechno? Jo, ano. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, 7, osm, zapíši číslo 8, protože jsem našel 8 kruhů. Čtverce, žlutě, no to možná nebude dobře vidět, ale dejme tomu čtverce. No, ať koukám, jak koukám, jo, vidím tady. Budka, čtverec, tady ta. Takže budka, ale potom už nevidím žádný jiný. Takže čtverec 1, zapíši číslem 1 obdélníky zeleně, už si beru zelenou barvu, tak tady ta nožička a tady také, to jsou obdélníky a vlastně mezera, prázdná mezi, je taky obdélník. Tady dole to obdélník není, tady to je kulaté, ale tady v téhle té přihrádce, takže taky. Tady na jedné straně obdélník, na druhé straně obdélník a mezi prkénko je také obdélník. Tak ještě vidíme někde nějaký obdélník? Já už ne. Snad už tady žádný jiný není. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Zapisuji počet obdélníků a jdeme na trojúhelníky. Tak, tady je to jasné. Na krmítku střecha je trojúhelník. Tady pod tím sněhem vykukuje také trojuhelník. A tady ještě. Na krmítku trojuhelník. Tak to by asi mělo být všechno. Takže v trojuhelníky jsem našel tři. Takže teď to najdete sami a stejně, správně to spočítejte.